Tak můžem, pojď. Noha, noha, noha. Pojď, pojď, pěkný. Super. No, ten tam dosáhne na pohodu. Pojď. Výborně. Tak ještě dober. Pojď, pojď. V klidu, Dareku, seš úplně na pohodu. Super, pojď. Výborně. Super. Úplně stejně. Krantovi tam vylítlo taky. Co vylítlo? Tak. Jo. Ale tady, jsi tady? Není tady. Ne. Nebo kdo to tahal? Protože tam je tak modrá karabina, to byla jeho, že jo? No, jedna karabina tam bude moje, jinak je to jeho všechno. Ty tresat, zelený. Já jsem tam bral ty dvě nahoře, dál jsem tam karabinu. To je nemyslím, Ta zamykačka tam... Já to nemůžu ani držet, ten foťák, to je strašný. Je horší než to lezení. Stativ. Typo ta modrá zamykačka je teda tvoje, jo? Jsem si říkal, to nechci cvakat jednou rukou. To musíš vytáhnout, ne? No, teď může spočnout pořád. ale jde to udělat jednou rukou. Jo. Jsem si tam pro jistotu dal svou. Levá ruka doleva potom, jo? A já půjde přímo, já mu věřím. To je spíčku, jak tam to tenhle rok nebyl. Závaj, že to asi do toho dává olůvka nebo něco. Má kusy. On maká celou dobu.
Tak upadne. Jedná se to, to se blíží 3. hodina. Ale nás ještě jednu cestu bys měla vylézt. Já jsem to šel víc napřímo. Mně to přišlo. Tam prostě byl chyb zpravo. Když jsem přidržel jeden druhý, a už jsem byl to nohama řadí. A vlastně to, co teď už jsem nějak svakou, že? A ty tam vlastně to ručku už tak. Ale to taky měl taky dřív. Má to sebou dělání. Jo, asi každý jiný. Musíš delší, tak ne. Bazénový trik. Koleno, fuj, Pájo. Vrať se. A znova. Takové estetické pohyby. Tak je, no, ale... Hele, Pavle, asi to můžeš vlastně všechno vybrat. Nebo, hele, jak se tam cvaká nahoře. On ti to klidně vybere, no, ten vršek. Nebo to tam nechá, on to vybere, v pohodě. No, Derek to vezme. A Franta to stejně poleze toto, to je jasný. No tak, Pojď dolů, já tě spustím. Jestli mě někdo v tom odjistí, tak už to dál Já ještě. tě vemu klidně. jasný. Aspoň řekneš něco k číslu třeba, no, to by nás zajímalo asi, no. Otázka je, jestli to vyloží. Jo, to asi jo. Jsem tě viděl tady v té 7 minusce, tak úplně v pohodě. Když bude jako kód, tak řekne, že to je 5, vole, že jako... 6 plus, no. Už to do prdele, to je stěží 5. No. Jo, jo. Když to bylo zlá, to nemůže být víc než 5. Možná 6. Taky máš nějaké klasy vlezu nebo lezu? Jo. To bylo za mýho mládí, to byly 3 stupně. Jde to blbě a nejde to. To byla 3stupňová Vlastně tohle klasifikace. se už vyber, jo? Jenom ten štant tam nechat. Vím, že pak někdo přišel a z nejde to udělal do toho, že? No jasně, takový úhel pohledu. Hudy nepotřeboval 3, tomu stačila 1. No. Tady to taky bylo pěkný. Někdy bych si to asi dal. Počkáme, až slehne to přijde. Jo.